První miminko roku 2018 s trvalým bydlištěm v Hradci Králové se narodilo 1. ledna přesně ve 13 hodin a 49 minut. Novorozený Martin Jáchym Havrda váží 3510 gramů a měří 53 cm. Maminka i Martin Jáchym jsou zdravotně v pořádku a v porodnici je už navštívil i primátor města Hradce Králové Zdeněk Fink. Jméno pro svého prvorozeného synka vybírala maminka společně s manželem. Tatínek tam chtěl mít Martinka a já jsem říkala, že zase z praktického hlediska i tam je to druhý. A pak, že mu budu říkat Jáchym. Takže takhle jenom. Martin Jáchym přišel na svět císařským řezem a tak maminka zatím sbírá síly po zákroku na jednotce intenzivní péče. První miminko jsme měli včera, bylo to popolední, rozené císařským řezem, ač se zahajoval jakoby ten porod normálním způsobem, ale v určité fázi porodu prostě došlo k tomu, že se ta děložní činnost začala zpomalovat a ten nález se neměnil, že jsme udělali císařský řez, což je, si myslím, jediné správné řešení. První miminko dostalo tradičně od města finanční dar ve výši 5000 korun a zlatou pamětní medaili, kterou rodiče obdrží na jaře při vítání občánků v divadle Drak.